Krásné velikonoční pondělní odpoledne. Vítám vás tady v tomto farním kostele podle na vodě. A právě na velikonoční svátek. Velikonoce jsou svým původem svátkem jara. Židé dali kananejskému pohanskému svátku jara zcela nový význam, paschy. Křesťané pak v tajemství Velikonoc poznali opravdové jaro. Život je silnější než smrt. Strnulost hrobu je proměněna v kvetoucí zahradu. Skrze vzkříšení objevujeme nový život. Kristovo vzkříšení nebylo ojedinělou událostí. Ve víře Ježíšovo vzkříšení můžeme zakoušet vzkříšení i my sami, na sobě. A navíc můžeme k životu probouzet i druhé. Mnozí ale přesto zůstávají raději ležet v hrobu svého strachu a rezignace, svých zklamání a zranění. Zařídili se v hrobce, protože mají strach ze života. Od počátku církve byly Velikonoce hlavním a ústředním svátkem církevního roku. Po celých 50 dní slavili křesťané vzkříšení Pána. Radovali se z toho, že láska zvítězila nad smrtí a že skrze vzkříšení již máme podíl na naplněném životě Ježíše Krista. Výrazem této velikonoční radosti se staly rozmanité zpěvy. Aleluja. Zpívejme aleluja zde na zemi, kde jsme ještě plní starostí, abychom jednou mohli zpívat tam v jistotě. Zpívejme aleluja dnes ne proto, abychom se radovali z klidu, ale abychom našli útěchu v trápení. Tak jako zpívat poutníci, zpívej a kračej dál. Zpěvem se těši v nouzi. Nebuď rozmrzený, zpívej a kráčej dál. Dobré sváteční odpoledne, já děkuji panu faráři. Vítám vás za sdružení společně. Připravili jsme si pro vás velikonoční nadílku, jestli to takhle můžu říct. Pozvali jsme amatérský pěvecký sbor z dalekých Veltrus, Tutti Cantate, a dovolte mi, abych vám popřála příjemný hudební zážitek. Dobrý den, dovolte, abych i já se připojila k tomu přivítání a chtěla bych vám říct, že budeme ze začátku zpívat lidové písně. Děkuji. A v druhé části se zaměříme na takové renesančně barokní a půjdeme až po současnost. A na závěr se zase vrátíme k jedné temperamentní indonéské lidové písničce. Příjemný poslech. Kol do di, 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 kol
Gloria, Gloria, Vino. No!
beránek na jaře je obvyklé, je to hezký zvyk, u nás už se to moc v těchto krajích nedělá, takže jsme vybrali také lesní studánku od Herstra.
přicházejí ty novodobější, máme tady jeden jazzový kánon. Která se ještě hodí k tomuto tématu o kráse Jeruzaléma, Jeruzalém of God. Oh, no.
Poslední písničkou je píseň Adiemus, která má slova, jež nic neznamenají. Když se s vámi rozloučíme indonéskou lidovou písní. Oh,
Děkuju amatérskému pěveckému smíšenému sboru. Děkuju, že jste k nám vláčili cestu, jsme moc rádi. A děkuju panu faráři, že jsme mohli využít prostor kostela svatého Klementa. A děkuju vám všem, kteří jste přišli. Přeju vám ještě krásný dnešní sváteční večer a přeju vám krásné jaro. Můžete? Děkujeme. Děkujeme. Pan Faráš, já už mám za dupaní. Děkuji vám. No a já mám trochu. To je zmíšené. Máš všechno to zmíšené. Mě taky děkuji. Teda přidali ještě jednu písničku, kterou jsme vyřadili z toho repertoáru, jmenuje se Mé milé dívky. Vyřadili jsme ji, protože se tam zpívá o panu faráři. Ne o vás, ale všeobecně. Jenž pěkné prase si zabil. Tak já jsem to vyřadila, ale snad to vezmete s humorem.